Skládací rotopet InSport Line X-Bike představuje ideální způsob, jak zapracovat na zlepšení fyzičky. Zalíbí se zejména díky lehké skládací konstrukci a snadnému použití. Rotopet stačí pouze rozložit, povytáhnout sedlo do správné výšky a šlapat. Zátěž si nastavíš otočným šroubem podle toho, jak moc se do toho chceš opřít. Na jednoduchém monitoru pak sleduješ základní naměřené hodnoty tréninku, jako u každého jiného domácího rotopedu. Madla jsou vybavena čidly tepové frekvence, takže si v průběhu tréninku můžeš rovnou kontrolovat tepovku. Rotopet InSport Line X-Bike sice vypadá nenápadně, ale ve využití se může směle rovnat všem rotopedům domácí třídy. Na rozdíl od nich má ale výhodu v tom, že když tě cvičení přestane bavit, můžeš ho v tichosti uložit do skříně či do komory. Tam na tebe bude čekat do té doby, než ti to zase chytne.